Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní. Mé jméno je Pospa a já vás vítám u dalšího Let's Play z Train Simulatoru 2022. No a dneska si dáme rychlík 13.06 ze Staré Boleslavy do Štětí. Tentokrát jsem to vymyslel takhle. Pojedeme jakoby podobný úsek jako minule, ještě pod českýma drahama, ovšem dnes už hezky s regiojetem, ale pojedeme to opačným směrem a nebude úplně stejná ani výchozí, ani koncová stanice. To je tak všechno na úvod, no a já myslím, že můžeme opustit Starou Boleslav, no a vydat se vstříc naší následující stanici, kterou jsou Všetaty. Tak, ARR-ko mám nastavený na 30 a to z toho důvodu, že hned nás tady čeká první pomalá a rozhodně nebude poslední, protože ve Dřísech nás čeká opravdu výživná 30 přes celou stanici, ale hold to tady tak prostě je. Jinak díky moc za ohlasy na to minulý video, má asi 9000 zhlídnutí, na což jsem velice rád. No a dneska si dáme něco podobného, ale vidíte, je to jenom o ani ne 2 týdny později. No a všechno je jinak, místo českých drah už tady máme regiojet. Rychle zkouknem, že máme všechno v pořádku, padá to, že jo, jo, topení zaplí, jasně, asi jo, vypadá to v pohodě. Projedeme 30, no a co uděláme na konci 30? To je jednoduchý, namáčkneme si konec pomalé jízdy a 120, to znamená, že odpočítá nám to délku vlaku a pak samo přidá, ideální stav. Pohodička, to ARR-ko na těch peršinzích mám rád a esech je to fajn, i když víte, znáte mě prostě podle toho, jakou mám zrovna náladu, někdy chci jít na ruku a někdy si užívám toho krásného ARR-ka, který fakt funguje jednoduše, ale dobře a má všechno, co potřebujete v momentě, kdy to má i to KPJčko, tak jako dobře, podle toho KPJčka sice nepoznáte, kolik vám ještě chybí, OK, na dnešních mašinách tam máte přesný odpočet metrů a krásně vidíte, kolik vám ještě chybí, tady jenom vidíte, jestli jste celý nebo nejste za tím daným bodem, kdy si to namáčknete, no ale já myslím, že to tak nějak postačuje. Takže tady to krásně rozvalíme na 120, no a dojedeme do Dříz, kde to projedeme pomaličku, pak hezky do Všetat, stanice zase pomalá, na Mělník a tak dále a tak dále. No a potom přes Liběchov až do Štětí, což bude naše konečná stanice. Tak, hezky nám to přidává, ještě jsem chtěl něco říct k tomu počasí, tentokrát jsem zvolil takový jakoby zimní, protože vidíte, že lehce padá sníh, ale počasí ve hře mám daný podzim, to znamená, že je to taková ta často česká a možná právě tady polapská zima, kdy toho sněhu příliš mnoho není a je jenom takovýhle nějaký hnusný počasí. No a nechtěl jsem sníh z toho důvodu, že těch sněžných videí si myslím teď bylo dost, protože minule jsme měli sníh v Train Simulatoru. No a kromě toho jsou i nějaký sněžný videa teď reální, což je samozřejmě super. Že už před Vánocema máme víc videí se sněhem, to mi udělalo radost. Zvláště pak to video s tou veselou krávou, kde byl krásný slunečný den, tak takových dní slunečných se sněhem by mohlo být víc, to je samozřejmě nádhera. No a ještě jsem chtěl říct, že příští video bude zřejmě taky zimní, protože příště nás čeká přesně za týden Štědrý den, no a bude nějaký klasický vánoční video, ještě nemám vymyšlený jaký, takže pokud máte nějaký tipy, můžete mi určitě napsat, víte, co tak zhruba každý rok na Štědrý den natáčím, takže bude to zase něco v mým klasickém stylu a určitě to bude se sněhem, to vám můžu slíbit na 100%. Nebudem si hrát na žádný obvyklý český blátivý Vánoce. Tak, no a ta 30 je tady kousíček, zatím vjezdem začíná. Tak, tady mi zase trošku buguje obloha, což se divím, protože když jsem si trochu posunul ten čas, aby se jakoby ještě nestmívalo, tak už mi to fungovalo docela dobře. Každopádně teď vidím, že to zase trochu zlobí. S tou oblohou jsem se tady dost nervoval, než jsem tady tu jízdu připravil. Tak doufám, že to nebude nějaký moc zlý. Tak, no a jak my to teďka uděláme? My si tam namáčkneme 30, až nám ta rychlost ještě trochu spadne, ať to zbytečně nepřibržďuje. Ale dáme si tam těch
plus 2,5, což ono to ve skutečnosti pojede tak 32, protože víte, že ono to není úplně přesný, a když tam teď dám 30, tak ono to spadne pod 30. Přibrzdí nám to maličko, no ani moc ne, dobrý. Tak tam rovnou hodíme to plusko, no tam bude těch 32 a to bude v pohodě, za zadně jedeme úplně moc pomalu. Protože tady to bohužel není jenom přes hlaví, tady je to přes celou stanici, no a předjíždíme tady nějaký kontejnery. Tak, jediný co mě na té automatice štve, je teďka jak on bude lehce přidávat a pořád to bude dělat takový ty nepříjemný zvuky a pořád. Takže je lepší to hodit prostě občas do výběhu, nechat trochu spadnout a pak zase trošku přidat, než aby to pořád měnilo frekvence a za chvilku by vás z toho bolela hlava. Ještě nevím, z jakého jedeme stanoviště. A já si upřímně teď ani nepamatuju, jestli je to jednička nebo dvojka. Ale ono na jednom stanovišti, to máte hned, ty měniče hned za hlavou nebo za zádama. A je to jakoby slyšet víc, ale teď si nejsem fakt jistý, jestli je to jednička nebo dvojka. Já nevím, jestli je tady vidět, jako z jakého jedeme stanoviště. Haló? Je tady něco takovýho? Asi není. Já tady nic takového nikde nevidím, takže těžko říct, ale zřejmě bychom měli jet z jedničky. Tak to bývá defaultně, že pokud si tam dáte toho fíru, tak jedete z jedničky. Tak, předjedeme Metrans. Ještě chvilku přežijem tu pomalou. No a pak to zase rozvalíme na 120. Jinak funguje to tady, si myslím, tak jak by mělo, když se podíváte, že ve stanici tady není kód, což si myslím, že tady tak v reálu bude, po staru to tak bylo běžný. I když dneska už máte samozřejmě situaci úplně jinou, když stanice projíždíte 160, tak vám to kóduje celou dobu. A dokonce ty nejnovější stanice někde na Vysočině jsou udělaný tak hustě, a možná i na více místech, nevím, neznám to všude, že vám to kóduje i v kolejových spojkách, což taky nikdy nebývalo. Tak, je, teď než to namáčknu, tak už bude pozdě, ale to nevadí. Zase KPJčko a 120. Jinak to KPJčko se dá namačkávat entrem, takže to se dá dělat i na klávesnici, pokud se nechcete takhle strefovat. Pak můžeme ukázat třeba. No, rozjíždíme to na těch 120. Mám to na 6. No a neměl jsem s tím jediný problém, neklouzalo to, takže si myslím, že můžeme normálně rozjíždět takhle na 6. Ten zvuk toho Pershinga je boží. Krása, nádhera. Tak, já vím, že o tom už jsme se bavili víckrát, ale podívejte se, jak ta svítící modrá vysílačka tady barví ty modré kapky na tom skle, to je jako naprosto boží. Ještě můžeme zkusit, když bychom vypli stěrače na chvilku, jestli to bude modrý i jako tady v tomhletom prostoru, který je teď čistý. Tak, tady toho nepotřebujeme moc vidět. Projíždíme zastávku Ovčáry, to je v pohodě. Ale já potřebuju, aby se mi to tady trošku zasněžilo, zakapkovalo. Jo, jsou modrý kapky tady v tom výřezu. Dívejte se, jak to přibývá. Naprosto super. Tak, pomocí Shift V se dávají ty stěrače, no a když bych je vypnul a zmáčkl jenom V, což jsem zmáčkl málo, jo, tak je tady ta vysoká rychlost. Tak, nějaký kód nebo ztrátu kódu nebo tak něco tady vůbec nemusíme řešit. Protože i kdybychom ztratili kód, tak pořád nepojedeme víc jak 120. A vůbec nám to nevadí, takže nějaký namačkávání manuálu nás tady v tomhletom případě vůbec netrápí. Jede nám to hezky 118, to je taky taková klasika, že jak na které mašině to funguje, že prostě někdy to třeba přeskočí, trochu výš, trochu níž, a ne vždycky to funguje úplně přesně. To zná teď, kdybychom si dali jedno plusko, schválně můžeme vyzkoušet, kolik nám to pojede. Jestli nám to nepojede už moc rychle, ale teoreticky by to ani nemuselo vadit. Třeba to pojede 121, nebo možná ani ne. Pojede to 120. Čekal, že jestli to překročí tu 120, ani ne. No, tak to je pohoda, jak to můžeme jezdit takhle. A jo, už to jede 121. No. To nevadí, 121 asi nevadí, ale pak je trochu horší to tam najít. A samozřejmě nepomůžete si, když to uděláte pákou, když zhodíte. Já nevím, jsem to zhodil dostatečně. Asi ani ne. To je jedno, to už nebudeme řešit. Tak se to chová úplně stejně. Teď už se každopádně přibližujeme do všeta, tam musíme začít
pořádně brzdit. Protože příjezd do vše tady je hodně pomalej a čeká nás tam dokonce 50. Tady máte předvěst pro 50. Tak, 80 tam máme. Řekněme, že jsme měli skoro před obloukem, no, možná mi tam chvilka chyběla je a teď jsem to poměl povolovat. Teďka už to trošku přebrzdím. Šup, povol se. Jsem nějak byl až moc koncentrovaný. Jo, pomocí Ctrl 5 si můžeme nastavit 50 a dát to do jízdy. A ono nám to krásně pojede, pade. Tak, ta 50 je kousek za vjezdem. No a pak tam bude 65, ale to už nás nebude trápit, protože už budeme zastavovat peronu ve všetatech. Možná si to pamatujete ještě z minulého videa. Jsme jeli opačným směrem. Tak, tady se nám zase ztratil kód. Vidíme, jestli se ještě chytí nebo ne. Nebo tady ve stanici vůbec. Tak, zase to hodíme do výběhu. No a tady teď pozorujte, jak to bude skákat, jo. Ta 50 tady asi není jen tak pro nic za nic. Teď sledujte, co bude ta mašina dělat. Tady teď na té vyhybce. Hop. To jo, no tady bylo ještě větší hop. Takže asi tak. Máme to ve výběhu, takže si tam klidně můžeme dát třeba 60. Ale v momentě, kdy to mám ve výběhu a nedám to takhle do jízdy, až teď by to přidávalo, když to nechám ve výběhu, tak to přidávat nebude. A já to hodím takhle do péčka. A jsme ve všetatech. Tak, tady si to můžeme namáčknout pomocí toho Enteru, třeba. Což jste asi úplně moc neviděli, protože jsem to dal tak, že to není pořádně vidět. Stejně mi ta obloha trošku problikává. To když jsem to zkoušel naposled, tak už to bylo v pohodě. A jsme ve všetatech, povolíme, otevřeme dveře. Tak, tady ten peron je možná maličko delší než ty druhý, i když... No, a jo, je asi trošku delší, ale tady ty dva ty jsou fakt relativně krátký, i když na náš třívozový vlak to je úplně jedno, to bohatě stačí. Tak, teď nevím, jestli takhle uvidíme otevřený dveře, ale jo, uvidíme, když si to trošku nazoomujeme, tak uvidíme. Počkáme, než se nám zavřou, no a budeme pokračovat do další stanice, kterou je Mělník. Tak, dveře se zavřely, tak můžeme jet. Vrátíme se zpátky na mašinku. Ještě jednou se mrknem. Asi dobrý, pohodička. Tak, teď tam můžeme dát... Přemýšlím, proč mi to tou pákou nechce přidávat. Je potřeba tam podržet maličko díl. Tak, trošku jsem tam chtěl přidat. Ale ono tam vůbec nemáte cit, to už je asi lepší tím pluskem, no, to je docela jedno. Každopádně opouštíme všetaty, no a přes zastávku Malý Újezd pojedeme do Mělníka. Tak, tady si musíme hlídat rychlosti, tady bude nějaká 90, nebo co to tady je. Tak, teď se ukážem, že to jde i na klávesnici, KPJčko, Ctrl 9, pohoda, klídeček. A jedem. No a po 90 se zase 120 a dovalíme do Mělníku, což je ten rychlej úsek a pak na Štětí tam už je. To trošku pomalejší, i když ani ne, z Mělníka do Liběchova je ještě 120. Tyjo, stejně mi ta obloha bliká, tak já nevím, co dělám špatně, jo? Že tam, no. Tak stejně jsem to asi nevyřešil, jak vidíte, ale už jsem s tím strávil fakt hodně času. A stejně se mi nepovedlo to nijak napravit. Tak a 120 jedem. Při té vyšší rychlosti a s krátkým vlakem už nějaký KPJčko nemá cenu, že to namáčknete a než to vůbec přidá, no tak tady ten náš odhadem 90 metrů dlouhý vlak to projede během nějaké vteřinky, že jo, takže. Když jedeme 100, tak za vteřinu ujedeme děleno 3,6 nějakých 20.
8 metrů, to znamená, že jdeme 90, ujedeme trochu míň a máme 3x tolik, no tak řekněme, že 3 sekundy to trvá, než to projede celá ta souprava. Zjednodušme si ty počty trošku. Tak dáme si tam za 100 plusko, ať nám to jede těch 121 nebo kolik. Proč to teďka zase bliká? Já jsem si myslel totiž, že já jsem to měl později a už se stmívalo. Tak jsem si říkal, že to jako nějak nefunguje s tím časem. Ale teď jsem zjistil, že to blbne i když mám dřív a ještě se nestmívá. No, dobrý. Nevadí, tak za to se omlouvám, za to, co to nebe dělá, ale nepodařilo se mi to prostě. A to jsem zkoušel i různý jiný typy počasí, ale nepodařilo se mi to zřejmě vymyslet tak, aby to fungovalo, jak má. Jak často tady ztrácíme kód, koukejte, už nám Mirel zase krokuje dolů. Už nám skrokoval na 120, ale když jdem 121, tak to je jedno. No, už mě to nebe jako malinko štve, jo. Tak příště asi radši zima a bude to fungovat v pohodě. Teda snad. Jinak ještě k tomu Mirelu mě napadlo, tady stejně se víc jak 120 nejezdí, takže teoreticky by tam stačilo mít nastavených 120, ale maximální rychlost vlaku můžeme mít klidně 140, takže tam máme 140 a hotovo. Máme volno, krása. Na vjezdu do Mělníka nesmíme zapomenout na tu stahovačku. Ona je docela dlouhá, ale tak při příjezdu vás nijak moc netrápí. Při odjezdu vás trápí víc, pokud se nestihnete dostatečně rozjet, a ona má nějakých možná 100 metrů odhadem, no je fakt docela dlouhá, takže... Tak, no a teď se přibližujeme k zastávce Malý Újezd, tady už máme tabuli. No ačkoliv by to tady měla být pohodička s rukama za hlavou, tak stejně pořád jenom mám ruku na živáku. Protože, jak vidíte, tak s tím kódem to není až tak žhavý a stejně pořád vypadává. Do toho ještě Mirel vás může občas vyzkoušet, i když kód nevypadává, takže výsledek je takovej, že pořád jenom mačkáte. Tak, projíždíme Malý Újezd a docela to tady s náma háže teda, protože je tady 120. Tak nic moc, svršek. To jedeme jenom 121, to nejedeme zas tak rychle. A přijde mi to lepší než 118, musíme pořádně valit. Tak, no a blížíme se do Mělníka. Tohle už jsou poslední stanoviště autobloku. A za chvilku dojedeme i k té stahovačce. Tak, si to v klidu dáme do výběhu, ono už je to tady kousek docela. No to počasí už radši nekomentuju, já doufám, že vám to nebe moc nevadí, ale bohužel. Tak, máme tady výstrahu, ta nás zase příliš netrápí, manuál namačkávat nemusíme, protože nejedeme víc jak 120, takže to je úplně v pohodě. Ono to skrokuje na 120, k tomu návěst jedu, což nás ale vůbec nebude trápit. Tak, a teď už se musíme soustředit na stahovačku, kterou si budeme hlídat, jestli nám bude svítit nebo nebude. No a můžeme si to pomalu začít léhonce přibržďovat, i když ono... Do peronu je to ještě docela daleko. Ale pro jistotu, protože v momentě, kdy bychom museli stahovat, tak pak by nám nenaskočilo EDBčko a tak dále, takže za této adheze je určitě lepší brzdit radši dřív, každopádně stahovat jsme nemuseli, pohoda. A co jsem to chtěl říct? No dlouhá je ta stahovačka, možná i víc než 100 metrů. Co jsem to chtěl říct? Jo, že nás teďka čeká mimořádnost a pojedeme. No a teď nevím, jestli po nesprávné nebo proti správnému směru, protože nevím, jak je to tady s tím autoblokem. Teď, když jste si všimli, tak tam byla na levé straně normální předvěst, to znamená, tady nebyl banalizovaný autoblok, ale jak je to tady dál, si nejsem úplně jistý, takže to zjistíme. Zkrátka, pojedeme vlevo. Tak, můžeme si to zase pro jistotu namáčknout, ale... Nevím, jestli je to nějak extra potřeba. Prostě zajedeme někde tady k té 810, co jede na Lhotku a dál třeba až do Boleslavy.
Tak, otevřeme dveře. Nám to vyšlo vzadu. V pohodě. A tady? Jo, nejsem prvníma dveřma v zákrytu. Vidíte se, jak nám skoro lícujou ty nárazníky. Tam chybí pár centimetrů. Zase jsme tako 10-20 centimetrů vepředu. Možná ani to ne. Tak, namáčkneme si tam 60. Máme tam 60 a volno. Čekáme, než si zavřou dveře. No a opouštíme mělník. Tak a já už vám řeknu, o jakou bude mimořádnost. Před náma totiž uvízl osobák. Osobáky jsou ještě v režii Českých drah. No a ten osobák my tam budeme předjíždět a uvidíte ho. Už pro něj možná dojela i nějaká mašinka nezávislé trakce. Tak a valíme dále na štětí, čeká nás zastávka Mělník Mlazice, snad to říkám dobře, a pak stanička Liběchov, no a jsme ve štětí. Tak dobře, že nás berou až na tom druhým zhlaví, tady jsou 60-kový vexle, takže paráda. Já vlastně ani si nejsem úplně jistý, jaký jsou tam na tom zhlaví, jo. Každopádně to by vlastně ani nešlo, protože měli jsme tady jaksi obě ty koleje s peronem blíž budovy obsazený, takže to je docela jedno. Bychom museli něco podjíždět a to by úplně nešlo. Tak, spojku projedeme výběhem. Teď to dáme do výkonu. No a teď jsem si nenamáčkl KPčko, ale to nevadí. Ta soupravička je fakt kraťonká a jedeme. Tak a tady nesmí zapomenout na tu 120, co tam je přes to esíčko. Minule, když jsme tady jeli shodou okolností taky ne, v ne moc hezkým počasí, tak nevím, jestli jsem si na to úplně vzpomněl. Ale když něco trošku zazdíte, tak se vám to aspoň lépe vraje do paměti. Tak a jsem zvědavý, ve kterém místě nám uvázl ten osobák, za jak dlouho ho potkáme. Necháme se překvapit. Tak, jak jedem. Jestli se nemýlím, tak ty rychlíky odjíždí z Mělníka 16, nebo to je opačným směrem, nebo si to pletu úplně. Já nevím, víte, že já to beru jenom tak, jako aby to bylo zhruba v tom čase toho rychlíku 13.06, ale nějak víc to neřeším. A tady jedeme pouze proti správnému směru, protože jak vidíte, tak tady už máme banalizovaný autoblok. Jo, což vlastně mi mohlo dojít i podle toho, že tady mám přenos kódu, že jo, ono by mi to jaksi nekódovalo, kdyby tady ten autoblok nebyl. Což ale je nám při téhle rychlosti fakt jedno. Tak, projedeme Mlazice. No a valíme dále. A tady už se nám blíží ta 110, tak si to dáme do výběhu. A nemusíme brzdit, tak si to necháme spadnout. V případě to jenom lehce škrábnem, to by nám asi nevyšlo. To máličko vezmem. A bangle, nám tady zachraňuje ten osobák. Tak, necháme to chvilku jet výběhem, no a pak to dáme zase do jízdy a budeme pokračovat dále. Zase je tam v klidu 120 až do Liběchova, kde je 90 nebo kolik. Se vidíte, dám to do jízdy, než to zabere, než to dožene tady ty 3 kilometry, co jsme ztratili. Tak už dávno, dávno jsme za tou 120. Jasně, situace by byla úplně jiná, kdybychom za sebou měli 3, teda neměli 3, ale měli 13 vozů. To už pak se to KPčko hodí i při té vyšší rychlosti, protože to už pak měří ta souprava klidně 350 metrů a to je jiná. Ale opravdu už se mi nechce počítat, jak dlouho byste při dané rychlosti projížděli kolem rychlostníku ze 13 vozy, jo. Já myslím, že stačilo krátké matematické okénko předtím, nebo fyzikální, doufám, že jsem to spočítal aspoň zhruba dobře. Já jsem řekl, že by to byly 3 vteřiny, ono by to bylo něco trošku víc, tak někde mezi 3 a 4, no. A na tom se shodneme a necháme to už být. Tak, tady to už jsou poslední stanoviště před Liběchovem. A vypadá to, že teda nejedeme zpátky na vjezdu, ale až na odjezdu, fajn. To je dobře. Tak a 90 do Liběchova.
Musíme se pořádně opřít do té dynamiky. Že ono, když se toho nebojíte a opřete se do ní dost, tak se to dá zbrzdit docela rychle. Dějte se, jak krásně to brzdí. Tak, naše 90 je kousek dál. No, úplně to jako nestihneme, jo, ale aspoň zhruba. Pak musíte včas povolat, protože ono to trvá, než to povolí. Hrozně, hrozně dlouho. No, ale docela si myslím, že jsem to trefil jako dobře. Tak a do jízdy, no, můžeme to ještě chvilku dát, ale stejně budeme za chvilku brzdit. A tady už bohužel na 40. Tady nejsou 60kový výhybky na žádným z hlaví, takže ono je to jedno. No ale zase se připravíme o ten úsek s novou kolejí a ze stovkou, který je mezi Liběchovem a Štětím. Protože minule jsme tady podle mě jeli taky vlevo, to znamená, že jsme zase jeli 90. A ten krásný stovkový úsek, ten jsme si zatím neprojeli. No, to nevadí. To bychom museli teď zase pokračovat vlevo. Tak, v klidu, hezky. Přibrzdíme, přehoupeme se přes vyhybky. Povolíme tady vlevo, koukejte toho trpaslíka. Trpaslík jako odjezdový návěstidlo se nevidí úplně moc často. Ono, jaký tam jsou nějaký pravidla na to, to na průjezdné koleji být nemůže, respektive může. To být i na průjezdné, ale nesmí tam být vyšší traťová rychlost než. A teď nechci kecat, řekl bych, že je to 60, ale jako ruku do ohně bych za to úplně nedal. Takže jistý si úplně nejsem. Ale vím, že tam něco takového je. Nevíte, na co jsem si namačkával to KPčko, když jsem vám tu 90 stejně měl? Nevíte, ale v pohodě. No prostě trpaslík může být jenom na koleji, kde je, a myslím si, že ne vyšší rychlost než 60, což znamená, že tam, kde jste jeli 40, je to úplně v pohodě, ale na průjezdu by to tady být nemohlo. Ale to mi můžete napsat do komentářů, tím si nejsem jistý, to už jsou takový hodně velký vychytávky, který v praxi opravdu nepotřebujete znát, ale jsou to spíš zajímavosti. Nepředpokládám, že by vás tohodle měl někdo zkoušet. Tak, hezky na 90, no a za chvilku dojedeme do Štětí, což je další stanice, kde zastavují rychlíky. Další jsou až pak Litoměřice, respektive Litoměřice město, no a tam dál ještě není trať hotová, takže to si budeme muset počkat. I když kolejově si myslím, že už by se do Litoměřic asi dojet dalo, ale to jsem zatím neověřoval. Každopádně už minule jsme se bavili o tom, že autor dával na Facebook nějaký fotky, jak teď právě stavěl Litoměřice. Takže se na tom stále pracuje. Tak, tady zase máme nějakou žlutou, co pak to bude? Bude to výstraha? To zjistíme za chvíli. Za malou chvíli. Doufám, že tam nemám někde nějak blbě vyhybky, ale uvidíme, co si na nás trať nachystala. Tak teď si ale úplně jistý nejsem, teď se toho trošku bojím, protože je možný, že jsem tam něco pokazil, jo? Vzhledem k tomu, že abychom nejeli třeba na kolej bez pedónu. No jasně, že bychom jeli. Já jsem si říkal, že tady by ještě výstraha být neměla. Teď bychom to měli mít správně k peronu a na druhé straně ne, dobrý. Teď už to máme v pořádku, teďka tady teprve bude výstraha. Já jsem si říkal, že mi to nějak neštimuje, tak jsem tam zapomněl na jednu věc, nevadí, stane se. Tak a dojíždíme do Štětí, který je známou papírnou, ale tu nevím, jestli odsud uvidíme, to bychom museli jet dál na druhou stranu, směrem na Litoměřice, abychom ji viděli. No a tady, jak vidíte, tak i na té levé koleji už je 90, to zná, ta stovka je fakt kousíček, no ale... Ale je tam. Tak a tady jsme u vjezdu, kde máme výstrahu, protože odjezd nemáme postavený a to je v pořádku, tak jsem to chtěl. A jo, je vidět papírna krásně, už se nám načetla. A jí se můžete podívat.
Ona je tak velká, že je nepřehlédnutelná i z téhle strany, i když je úplně na druhé straně. Tak jo, dojíždíme do Štětí a tady bychom zase zvlášť za téhle adheze měli dojíždět více než opatrně, protože je ta stanice sice dlouhá, ještě než dojedeme k peronu a tak, ale to stůj je tady na téhle koleji úplně těsně na hraně peronu. To znamená, zrovna tady bychom opravdu mašinou jako přitahovat asi neměli, jo? Vzhledem k tomu, kde je budova, která je tady teď po naší levé ruce, tak ani není potřeba zajíždět až nakonec zrovna tady, takže tady je to v pohodě. Ale pak jsou místa, kde je potřeba zajet na konec a ještě k tomu máte nějak blbě návěstidlo a to už jsou pak docela nebezpečné situace. Tak, ještě můžeme nahodit takhle druhý smeták. Zhruba vám to vyšlo? Vyšlo, ještě vagón rezervy. No a dojeli jsme do Štětí, což je naše dnešní konečná stanice. Půlhodinová jízda, krásně jsme se projeli. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, tak ho nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru. No a já se na vás budu těšit zase příště. Takže pro dnešek, čau čau.